Tak já jsem vám slíbila, že některé videa nebudu dělat na stories, ale budu je spíš dělat takhle na YouTube, abyste se k ní mohli vracet a nějakým způsobem se inspirovat nebo se to procházet. Elenka za mnou jezdí na motorce, takže vůbec nevím, jak to půjde. Třeba to nedotočím, protože prostě tady bude hluk, ale pokusím se. Já jsem dneska nahrávala podcast s Andreou z Naboso, který vlastně mají obchod Naboso, kde prodávají barefootovou obuv. Při té příležitosti, Elenka už si čte v posteli, mi Andrea psala, jestli něco nepotřebujeme, že mi to když tak přinese. My jsme se už dřív bavili o holinkách, ale jak usedíte v podcastu, tak já jsem nakonec od toho upustila, ale psala jsem Andrea, že bych potřebovala bačkůrky, protože Elena začala chodit do školky a v pátek by je měla už mít, že je tam vyžadujou. Andrea nelenila a přinesla mi tašku bačkůrek, lépe řečeno přinesla mi čtvery. Já jsem si z nich jedny vybrala a napadlo mě, že když už je mám doma, než je ještě vrátím, že bych vám je ukázala a trošku vám vlastně popsala, jak to s těma bačkůrkama je. Co jsme se bavili s Andreou, nebo vlastně obecně s lidma od barefoot obuvy, tak samozřejmě nejpřirozenější je to, aby to dítě chodilo na boso. To znamená, že pokud to doma možnosti umožňujou, tak nechte na boso, nebo třeba jenom prodiskuzová ponožka, aby samozřejmě ta noha jako tam měla co největší volnost. Jsou případy, kdy to prostě nejde, ať je to třeba opravdu studená zem, nebo jdete k babičkám, který víme, jak to babičky občas mají, nebo právě do té školky, kde se prostě bačkůrky vyžadujou. U nás se třeba vyžadujou z toho důvodu, že děti, když si myjou ruce, tak tam cáká voda a aby neměly mokré nohy. Elenka se čte, tak doufám, že mě slyšíte i přesto. No a já jsem si říkala, že teda při té příležitosti vám ukážu, jaký bačkůrky mi přinesla Andrea. Ona už trošku Elenku zná, zná její nohu, takže ty boty byly vybírané nějakým způsobem i pro ní. Elenka má mimochodem širší nárt, což si myslím, že je potřeba brát v potaz, což třeba jsem předtím vůbec nevěděla, že to je jako nějaký aspekt, na který bych se měla dívat. Ale přinesla mi teda botičky, my momentálně, Ellen budou teda 2 roky v listopadu. Boty, ano. Máme 23 a já vám teďka ukážu ty jednotlivý styly. Elenka mi teďka jedny bačkůrky odnesla, no ty, který si vybral, že to vám ukážu na závěr. Jedny ty botky, které mi Andrea přinesla, jsou od české značky Beda, která, jak jsem se dočetla, je na trhu od roku 2014. A přinesla mi takovýhle nádherný bačkůrky se třpitkama. Počkejte, to zkusím zavostřit, aby se to fakt viděli. Nevím, jestli to je vidět, ale jsou na tom takový malý třpitečky a jsou strašně krásný. Já jsem původně to byly jako moje favoritky. Ale nakonec jsme je nevzali z toho důvodu, že jsou tady trošku vyšší a Ellen má na to jako malou nohu, protože mi tady to lehce prostě tlačí. Což nutno říct, vy si opravdu ty boty ideálním případě musíte vyzkoušet. Každá noha je jiná, každým děti sedí něco jiného. Bedy jsou super, že nejenom teda, že jsou super kvalitní, super ohebný, ale jsou pro širší nožičky, mají opravdu, vidíte, že ten nárt, to zkusím tady zaostřit, je trošku širší. Takže to je, podle mě by to pro Ellen bylo jako teoreticky ideální, ale prostě jsem je nezvolila, že mi přišlo, že ještě jí úplně tolik nesedí, že ta její noha potřebuje něco jiného. Jinak bych si myslím brala tyhle. V čem mi přijou taky super, že mají zapínání na zip. Což musím říct, že asi pro nás takový ideál, že se to teda na suchý zip, že to vždycky můžete nastavit tak, jak potřebujete. Podrážka protiskluzová, takováhle. Tak to jsou jedny bačkůrky. Vlastně přemýšlím, že většina jsou, každá je něčím trošku jiná, takže jsem ráda, že je tady mám a že vám je můžu nějakým způsobem představit nebo ukázat. Já nejsem odborník, jo. Je to opravdu jenom z nějaký zkušenosti a říkala jsem si, že když je mám doma, tak by byla škoda je nějakým způsobem neukázat. Nicméně v Nabosu mají blog, kde tyhle ty věci mají a kde se o tom můžete víc dočíst. Tak, Elenka mi tady odjíždí na motorci s bačkůrkama, ale další boty, které bych vám chtěla ukázat, jsou zase trošku jiný, teda úplně jiný styl vlastně, jsou o té rakouské značky Nanga, která používá kvalitní materiály jako ovčí vlnu, kaučuk a podobné věci. Tam jsem se všechno dočetla, jo? Můžete být stejně chytrý jako já, když budete googlit. Ale hele, samozřejmě, co si budeme, jo? Ty mě totálně nadchly tím vzorem. My jsme je kupovali už někdy na jaře, když jsme Elence kupovali bačkůrky právě na tyhle ty chvíle, kdy je zima, kdy jsme jeli třeba na hory, kde nebyla úplně teplá podlaha. Pro nás úplně tyhle ty boty nejsou, protože já si myslím, že to je tím, jak má prostě Ellen širší ten nárt. Mně se strašně těžce, nebo má větší nohu, já nevím, strašně těžce se mi do toho obouvají.
a chtěla jsem, aby měla do školky nějakou botu, se kterou to jako půjde snadno. Jinak je to strašně mrzí, protože jsou měkoučky, jsou strašně příjemný, ale prostě Ellen jako s ní to je trošku složitější a jakmile ta bota nesedne hned a zabere to víc času obout, tak to nechce. Což paradoxně přijde to on sebe mělo být na obouvání rychlý, že to navliknete jako ponožku, ale prostě na Ellenčinu nohu to nesedne. Čím se zase dostáváme k tomu, co už jsem tady říkala, každá noha je individuální. Tak další botky, které bych vám chtěla ukázat, jsou botky od značky Pegres, což je česká značka, která funguje už od roku 1993. Já bych mohla kdyby mě na boso chtěl zaměstnat, tak jsem k mání. A mají sídlo na Moravě. A dělají naprosto krásné boty. Oni dominují tím, že mají opravdu velký místo nebo hodně místa na prstíky, že jsou široký. Mě zaujali tím, že jsou oproti těm ostatním bačkůrkám, a zase stojí za ostřím, pardonek, tak jsou vyšší, že je máte víc jako kotníčkový. A líbilo se mi samozřejmě to, že mají teda zase ten suchý zip, čímž vy si hezky upravíte. Upravíte tu, jak se to řekne, no jak to bude utažený. Proč se mi nakonec nevybrala, ten důvod je takovej, že Ellence jsou větší. Prosím vás, všechno byla 23, kromě ty Nangy byly 24, kde mi Andrea vysvětlovala, že tam je lepší brát tu velikost o číslo větší. Zase musíte si všechno vyzkoušet na ty značky, podle mě rychle pochopíte, jaká velikost vám z nich sedí. Není to univerzál, že jednou máte 23, jak vám to půjde u všech značek. Každá přece jenom je trošku jiná. Ale každopádně teda Ellence, tahle 23 třeba byla větší, úplně jí to nesedlo, nešlo to tak dobře utáhnout, takže nakonec jsem tyhle nezvolila, ačkoliv jako design. Zase super. Prosím vás, nemají jenom růžový bačkůrky, mají spoustu druhů a stylů, mají jednobarevný, barevný, s obrázkama, bez obrázku. Takže zase každý si najde. Ellenka našla mý sluneční brýle a teďka tady. Nakonec jsme vybrali boty od značky 3F, doufám, že to nečtu špatně, je to zkrátka 3F a podobně. A my jsme tyhle boty vybrali z jednoho prostýho, jednoduchého důvodu a to je to, že Ellence sedí naprosto nejlíp. Fakt na té noze jí super seděly, bezvadný je, že jak tady mají ten širší pásek, tak musím říct, že mi to přišlo asi pro ní nejlepší, že jí to jako nějakým způsobem neřeže. Fakt jí to jako sedlo, což zase svědčí prostě o tom, že vy si fakt ty boty musíte zkusit a přijít na styl, který vám nejvíc vyhovuje. Druhou, jo? Tak, nevím, kde jsem skončila, že do toho skočil youtuber Ellen. Ale tyhle botky jsou z Polska. Původně, nebo co jsem tak četla, tak dělají primárně botičky pro normální až užší nohu. Ale prostě Ellen fakt jako sedli nejlíp. Tak to byl takovej rychlej náhled do bačkůrek. Doufám, že vám to k ničemu bylo, ale říkala jsem si, že by byla škoda, když už takhle mám k dispozici doma ty čtvery různý druhy, tak vám to neukázat. Ale doporučuji si fakt zajít na prodejnu, poradit se, nebo na e-shopu, mají fakt i šikovný blok. Jinak tohle to není spolupráce. Tohle to jenom jsem si říkala, že vám prostě ukážu. Tak jo, mějte se hezky, jestli nějaké otázky, tak pod video pokusím se když tak zjistit odpovědi. Do školky, jo? A řekneš to? Do školky? Do školky. Do školky si je vezmeme.